pacient, padat, padnout, pak, palec, paměť, paprsek, papír, paradigma, paralelní, park, pasta, patro, patřit, patřičný, pauza, paže, pet, pedagogika, peníze, pero, personál, pes, pestrost, pevnina, pevný, pečeť, pečovat, peří, pistole, pití, plachta, plakat, plamen, platba, platit, plavat, plavidlo, plechovka, pleť, plný, plocha, plochý, plot, plodný, pluh, plynový sporák, plán, pochod, pochopit, pochyba, pochybnost, pochybovat, pocit, pociťovat, poctivý, pocítit, poddaný, podklad, podlaha, podlaží, podlí, podnik, podoba, podobný, podpora, podporovat, podobnost, podstata, podstatný, poduška, podvést, podzim, podél, podíl, podřízený, pohlaví, pohled, pohnout, pohoří, pohyb, pohybovat, pohár, pojem, pojištění, pojmenovat, pokládat, pokoj, pokojem, pokožka, pokračovat, pokrm, pokus, pokuta, pokřik, pole, poledne, polibek, police, policie,
Policista. Politický. Politika. Politovat. Politování hodné. Polovice. Polovina. Polovička. Položit. Polévka. Políbení. Políbit. Polštář. Pomalu. Pomalý. Pomeranč. Pomoc. Pomoci. Pomáhat. Ponožka. Poněvadž. Popisovat. Poplatek. Popsat. Poptávka. Populace. Populární. Poradit. Poranit. Poranění. Porazit. Porovnat. Porovnání. Porovnávat. Porozumět. Portýr. Poschodí. Poskytnout. Poskytovat. Poslat. Poslední. Poslouchat. Posluchač. Posluchárna. Postavit. Postel. Postihnout. Postup. Posílat. Potkan. Potkat. Potkávat. Potom. Potrava. Potravina. Potrubí. Potvrzení. Poté. Potíž. Potěšení. Potřeba. Potřebný. Potřebovat. Pouze. Použitelný. Použití. Použitý. Použít. Používat. Považovat. Povel. Povinnost. Povolit. Povrch. Povídat. Povědět. Pozdní. Pozdvihnout. Pozdě. Později. Pozice. Poznámka. Pozorno. Pozorovat. Pozorování. Pozvednout. Počasí. Počkat. Počátek. Počáteční. Počínat. Počít. Počítač. Pořád. Pořádek. Poškodit. Poškození. Poštovné. Poštovní. Požadavek.
požadovat, požár, prach, pracovat na poliklinice, pracovat v továrně, pracovat, pracovní, pracující, praktická cvičení, praktikovat, pramen, prase, prasklina, pravdivý, pravdivě, pravdomluvný, pravděpodobný, pravděpodobně, pravidelný, pravidlo, pravomo, pravý, praštit, prezentovat, prezident, princip, problém, probuzený, procedura, procento, proces, prodat, prodej, produkce, produkovat, produkt, prodávat, profesionál, profesionální, profit, profitovat, program, prohrát, projekt, prokázat, promluvit, propagace, propustit, propást, prosba, prospívat, prospěch, prospět, prostor, prostředek, prostřednictví, prostředí, prosím, protest, protestovat, protiklad, protilehlý, proto, prototyp, protože, protější, proud, proudění, provádět, prozradit, proč, prst, prsten, prudký, prut, pružina, pružný, prvek, první, prvočíslo, pryč, práce, prádelna, prát, právnická fakulta, právo, právě, prázdniny, prášek, próza, pršet, prší, průkazka, průmysl, průmyslový, průměr, průvod, psát, pták, ptát,
publikovat, puklina, pumpa, pumpovat, punčocha, pusa, posluchárna, pisk, pytel, páchnout, pád, pádu, pár, pára, páté, péro, péče, pírko, písek, píseň, písmeno, písmo, písnička, pít, píšťala, píšťalka, pěkný, přebor, předat, předchozí, předejít, předek, především, předešlý, předmět, přednášet, přednáška, přední, předpokládat, představa, představení, představit, představovat, předsín, předvést, přehlídka, přehyb, překonat, překročit, překvapení, překvapit, přemýšlet, přeprava, přerušení, přesně, přesto, přestože, přestávka, převaha, přečíst, přibližně, přiblížení, přibývat, přicestovat, přichystat, přicházet, přidat, přidávat, přihodit, přijet, přijmout, přijímat, přijít, přikázat, přilepit, přiletět, přimět, přiměřený, přinášet, přinést, připojit, připouštět, připočíst, připravený, připravit, připustit, přistát, přivést, přiznat, přiznávat, přizpůsobení, přišroubovat, přání, přát, příbuzenský, příbuzného, příbuzný, příbytek, přídavek, příjem,
Příjemný. Příkaz. Příklad. Příkrý. Příležitost. Přímo. Přímý. Případ. Přípojka. Příroda. Přírodní. Příručka. Přírůst. Příslušenství. Přístav. Přístroj. Přístup. Přístupný. Přijít. Přítel. Přítelkyně. Přítomný. Příze. Příčina. Příští. Půda. Půjčit. Půlka. Půvab. Původ. Původní.